Ahoj, já jsem Rodnis a vítám vás u dalšího pokračování ze hry The Long Dark. Tentokrát budeme pokračovat tam, kde jsme minule skončili. Já doufám, že se mi ten save tady uložil, tak jak jsem chtěl. A ani nevím, kde jsem skončil, ale to se hned dozvíme. Počkej, to ne. Já se potřebuji totiž dostat sem. Začali jsme v tady Coastal Highway, jo. Tady jsme v Coastal House lokaci, tak se pustíme teda do toho a uvidíme, co nás bude čekat. A tady koukám, očividně není světlo vůbec. Tak se asi budeme muset udělat. Zajímavý. A tady jsem posledně skončil. Já vím, že jsem se tady přišel jenom vyspat. Tak bych se zajímal o to, co tady budeme mít venku, jestli náhodou jak už. A dobře, půjdeme se vyspat. To je asi ideální řešení naší situace, takže čau. Ha, tady se vyspíme. Tak, kolik máme do darkness left? Nevíme, OK. Tak zkusíme pro začátek 4 hodiny. A uvidíme, jestli se náhodou rozední. Jo, tak to stíháme, to je perfektní, paráda. A doufám, že nebude žádná vánice. Tak, venku to vypadá klidně. To je výborný. Tak, ale teď bych mohl teoreticky se odsaď vypařit, co? Tímhle směrem, ano, přesně tak, tak, skvěle. Takže co, bude krásný východ, bude? Nebo tady není vůbec vidět? Ani nevím, kudy jsem minule přišel, vůbec si to nepamatuju. Vlastně vůbec si to nepamatuju. Počkej, jo, my jsme šli od toho jezera nejspíš, to si myslím, že jo. My jsme přišli od toho jezera a chtěli jsme pokračovat tímhle směrem, ne? Tak se půjdeme vydat, prostě vydáme se tímhle směrem, uvidíme. Protože, co jsem si myslel, tady byly nějaký chatky určitě. My jsme je chtěli prozkoumat všechny. Tady na tom jezeře a jít podle nich. A ani nevím, co tady dál bylo, asi nějaký domek nebo něco takového. Já vím, že jsem tady viděl domek a kousek za ním byly další dva, to si pamatuju. Tak. A tady by měly být další pokračovat. Sice není jako vůbec dobrá viditelnost, jo, ale to nám nevadí. My se půjdeme podívat nejdřív sem. No. A pak se uvidí. Takže co tu máme? Jaký dřevo hodí se? Máme hůk nebo nemáme? Mě by to zajímalo totiž. Scrap metaly nechci, ty jsou moc těžký. Cardboard mače si taky strš někam. Tak, kout, ukaž. Takže co máme u sebe? Máme hůk. Hodilo by se hůk. Všechny věci nemáme hůk, OK. Ten je docela lehký, tak já si ho vezmu. Tady máme nějaký energy bary, proč ne? Podíváme se do šuplíku. Nic. Cloud. To nás taky nějak nezajímá, ale tady hinder plug beru. Tak a tady už nic jiného není, tady si můžeme akorát zatopit. Tak a my jsme chtěli dále pokračovat tímhle směrem, viď? Co to tady máme? Vypadá to. To je něco zajímavého, co? Budeme si šetřit ještě energii. Přece jenom nemusíme to, můžeme se jen tak procházet. Taková ranní procházka po jezeře, po vyspání, vůbec nemůže uškodit, tak. Vypadá to jako nějaký záter asi. Zajímavý. A tady něco je, nějaký kameny nebo něco takového. Vypadá to, jak kdyby jsme šli k nějakému vodopádu nebo k nějaký přehradě. Protože tady, co to je tady, sakra? Nějaký stavby nebo co? Ne. To jsou klády. To jsou klády normálně, tady zamrzlý. Zajímavý, ale těch domků je tady dost. A tamhle taky nějaká cesta koukám vede. Tamhle by mohl být i barák. No, přesně tak jsem to chtěl. Půjdeme se podívat sem do tohohle domku a uvidíme, jestli něco bude. Můžeme prolezat? Můžeme. Paráda. Docela obrovský jezero. Myslel jsem, že bude menší, no, ale tady nic není. Co máme ve skřínce? Nic. Šuplíky. Jako vždycky jsme našli spoustu věcí. Překvapivě. A začínáme mrznout výtečně. Už jsem si říkal, že je nám moc velký teplo. Tak,
A to je nekonečný jezero, koukám. Tak a jsme bez energie výtečně. Teď by to chtělo na nějaký barák, najít tam nějaký suroviny malý a zase jít a vyspat se pryč prostě. Ale tentokrát nemáme ani zbraň, aby jsme se bránili, takže pozor. Musíme si dávat pozor, protože tady budou vlci, nebo možná něco víc, já nevím, co tady všechno je, ale koukám, to jezero je nekonečný. Chata co chata, nikde nic. Zajímavý. Tak hele, tady nějaký cedar firewood se hodí. Tak, downwest, proč ne? Myslím si, že nemáme lepší než to, ale basic wool scarf. Noviny, perfekt. Tak, tady nějaká soda. A cardboard matches. Tak, já se podívám, co tady máme teda na sobě za věci, ale asi nic zajímavého, co? Jo. Máme tady bundu, ta nám přidá 1% a tohle nám přidá 0,8. Tak to jsme ani brát nemuseli toto. Tak to dropni, protože nám to úplně k ničemu. Tak. Je ti zima, co? No, mě taky. Ha. To přežijem, to máme, hele, máme energie dost, tak. Hele. Tam je nějaký konec, už koukám. Tady skály začínají, no, výtečně, výtečně, tak aspoň něco. Aspoň tak, paráda, hele, tamhle taky něco začíná výtečně. Skvěle, tak prohledáme tyhle dvě chatky. A tamhle vede i dráty, to vedení, elektrický, paráda, tak může mít podle něj, hele, tamhle jsou chatky, paráda, výtečně. Tak dneska zmrznout, určitě nemůžeme. Tak, já si tady vezmu firewoody, vezmu si tady noviny, vezmu si tady v šuplících něco, co se bude hodit určitě, pokud tam něco bude, nebude. Tak. Myslel jsem si teda, že to jezero bude menší, ale procházeli jsme ho tak zhruba 6 minut, takže ono jako 6 minut tady procházet se po jezeře, to je docela obrovský jezero. No, spíš jsme běželi skoro celou dobu a tak. Ono se to tak dá střídat jako to běh, chůze, hele, tamhle jsou dokonce nějaký lodě. Mě by zajímalo, jestli v těch lodích se dá prozkoumávat, nebo to nejsou lodě. Asi ne. Hele, tady jsou dokonce to dveře. Ha, to jsem ještě neviděl, paráda. No zajímavý. Tak, co tu máme? Code. Newsprint, paráda. Další soda, koukám tamhle, to kuje, to máme, ne? Máme nebo nemáme? Hook už máme, to si nech. Tak, my se podíváme tady, máme to, máme lepší dokonce, tak to vyhoď. Zatím se to nehodí, tak vezmu si toto. Tak, a tady už nic zajímavého není, tak padáme tady k chatkám, podíváme se, co tady bude, co nás tady bude čekat, tak. Vypadá to tady docela pěkně, no, jako takový útulný místečko, co? Jako v létě by to asi vypadalo hodně pěkně, ale tak, nevím. Tak, já jsem myslel, že to... Ukaž, co tu máme teda. Tady jsou nějaký fialový, co to je? To jsou nějaký sítě, ne? Je to jsou pokrytý auta, ne? Nejspíš, nebo něco takovýho. Vypadá to tak? No každopádně, hele, zajímavý to tady je. Zajímavý, hodně zajímavý. Něco, s tím jsme se ještě nesetkali. Fishing camp. No výtečně, tak se půjdeme podívat dovnitř. Máme 9 minut za sebou a konečně jsme narazili na nějakou civilizaci, dá se říct, tady na nějaký věci, budovy, ve kterých se můžeme dokonce i vyspat, což je paráda. A tady koukám, že už nic ale jinýho není. Možná ještě tady v bedničce nic, ok, tak to nevadí. Tak se půjdeme podívat dále. To, co scháníme, je pistole, popřípadně nějaká kuše, jestli to tady je. A my jsme neprohledali ani tenhle barák, ještě bych se mohl podívat sem, že jo? A munici. Bez toho se nedá teď momentálně jako docela přežít, takže... Tady fléru bych si určitě vzal, protože fléra se dá využít na obranu proti medvědům. Ne, si myslím, aspoň si to myslím.
A proti vlkům určitě 100% jsem už vyzkoušel. A tady už to nejde. A tady ještě jeden, tak ukaž. Thin wool sweater, ne. Tady prostě samý věci, které nás moc nezajímají. Hele, jedna nábojnice, tak to je slušný, to se hodí. Aspoň jedna, aspoň něco. Tak jdeme do toho třetího baráčku podívat se, co tam najdeme, a mě by zajímalo, jestli tam bude něco zajímavého. Třeba nějaká, hele, máme tu dokonce dva, tak do předposledního baráčku. Tady je dost čuplíčku, je paráda, plastic container, co tu najdeme? Něco, co by nám prostě zpříjemnilo, zlepšilo náladu. A to by mohla být jenom pistole, co? Nějaká puška pořádná, no. Já nevím, možná, že jsem do toho Long Darku přidali něco zajímavého, nějakou jinou zbraň nebo něco takového, nevím. Cotton Long Underwood, to všechno máme, všechno máme na skladě, ale tohle jako... Tohle už mě nějak jako netahá, takže... Zase čus, tak... Takže 2-3 minuty nám bude trvat tady prolutit tenhle ten kemp a zase zmizíme někam pryč, protože tady máme cestičku, budeme, hele, tady můžeš si dokonce na workbenchu udělat nějaký věci, vycraftit a tak podobně, ale to nás teď nezajímá. Co máme tady? O, zásobička jídla, fazolky, a soda, krása, tak to má být, přesně tak, tady, ale už nic není, škoda. Mohlo toho být víc. Tady nic, žádný kontejnery, nic, dole, ne. Tak ideálně bych se jako mohl vyspat, ale já se podívám, kolik máme. Dehydrated, proč si nehlídám status? Proč si nehlídám staty? To nevadí, my se doplníme, najíme se. Dám si nějaký kondenzovaný mlíko. Sníme to. Konec konců bychom pití měli mít dost. Tak já se podívám tady na jídlo. Tak. No je, tady máme samý grape sody, tak si je vezmem, máme jich tu celkem 5, tak si je vypijem. Tady koukám dát další limet sody, tak to je paráda. Takovou výbavičku, takových krekrů, citronový, oranžový, to jsem ani nevěděl, kde jsem to vzal. Když jsem tolik baráků zase neprohledal, tak kde jsem to vzal? To by mě zajímalo docela. No to nevadí, tak už jsme doplněný, no výtečně, tak se půjdeme schrupnout na pár hodin, ideálně na 4 hodiny, ať máme ještě nějaký čas světla, ať se můžeme tady projít a jít dál. A zároveň, ať načerpáme energii na to, na další cesty, tak. Takže jak to s námi vypadá, no to by šlo, tak to je fajn, tak jdeme dále. Vyrážíme na nějaký ten výlet, konec konců, ale nebude asi moc dlouhý, protože už máme 13 minut z let's play pryč. A já se musím vydat tímhle směrem po cestičce, doufám, že narazím na nějaký ty zakulacený železný ty budovy, protože to by se hodilo docela. Jako silnici tu máte pěknou, vypadá to jak, no, jako jak kdyby se tady jezdilo. Tak. Budeme to takhle střídat, chvilku budeme jenom normálně takhle chodit a chvilku poběžíme, ať to máme. Máme velkou zátěž, koukám. Jak je možný, že máme zátěž? 30 kg, no tak ještě můžu vypít něco, protože ještě jsem určitě to, takže bych to ještě mohl trošku jako to schodit, tak. Přece jenom jsme nabrali nějaký ty, no tak by se to dalo, dalo by se to určitě takhle to, no, chápu. Nějaký ty kila musíme dát dolů. Tak. Výtečně. A jdeme dále. Jinak je pořád ještě v provozu. Hele, máme tam nějaký most, paráda. Jinak ještě pořád ve vývoji. Ještě není v provozu, ale ve vývoji prostě pořád ta nová mapa, kterou chystají. Tak by mě zajímalo potom, jaká mapa to je. Hele, tady možná... Kdyby se s tímhle dalo jezdit, to by bylo parádní, ty krásy, vypadá to jak nový auto, co? Můžeme jít akorát dovnitř a schovat se do tepla, podívat se do šuplíčků, jestli tam náhodou něco nenechali a po zemi a koukám, že tu nic není. Škoda, že to nemůžu rozjet. S tím bych asi těžko někam dojel. Tak, jdeme dále. Tady nám to vede nějakem někam dolů a tady ještě pořád to jezero, koukám.
zajímavý, nebo řeka spíš se tomu dá říct, zamrzlá už, ne? A tady to sakra někam nevede, jak to? Tím pádem ale by bylo ideální se vyrazit tady podívat do kopců, já si myslím, že jo, ale tady fakt to nikam nevede. No, tak teď jsme v dilema, teď máme dilema. Buď půjdeme do kopce, buď se to dá tady někudy obejít, anebo půjdeme po řece. Řeka samozřejmě někam vede, ale tohle to taky určitě někam vede, jinak by to tady nebylo. A tak zase mě se nechce lézt po horách, jo. V horách totiž těžko něco najdem. U řeky to bývá většinou tak, že tam něco vždycky najdeme. Ale tady by se to dalo obejít, ne? Možná. Asi ne. V horách můžeme tak najít maximálně nějakou rozhlednu nebo tak podobně, ale tady asi to nějaký nikam nevede, ne? Nebo myslíš, že by se to dalo obejít tady tímhle směrem? By se to možná teoreticky dalo obejít. Ale tak si zahrajeme na to, dneska na to, na nějakýho toho horolezce a budem doufat, že někam vylezem na nějakou pořádnou horu. Tady tudy to vede docela dobře, no, tak snad to vylezem. Pěkný kopec, ty krásu. To, snad to vylezem. V opačném případě se asi budu muset sebrat a jít pryč, jo. Tak jak to vypadá tady? Drainet, oh. A za chvilku začne být unavený docela. Tak pro nás to není nevěští nic dobrýho, jo, ale ne, tak tudy asi nevylez. Vlastně, fajn, paráda, no nic, nevadí. Tamhle je jelen, jo, ani jsem si ho nevšiml. My se můžeme jako kdykoliv vyspat, ale museli bychom si udělat oheň, jinak bychom tady nepřežili, takže asi tak. Takže teď už jsme se museli jenom vrátit zpátky, tak to ne, já se vrátím ke řece a půjdem podél řeky dál, jestli se tam někam bude moc dát, jít. Zatímco jsem tady vylez tuhle tu hnusnou horu, tak jsem ztratil 3 minuty zbytečně. Bych to věděl, aspoň tu mapu, kdybych ji znal, ale tady prostě vůbec nevíte kam jít, jo. Vůbec to tu neznáte. Takže těžko někam půjdu, prostě vůbec nevím co s tím. Tak a už začínáme být unavení, jo. Hlavně nerad bych se vrátil, nesmíme to otočit zase zpátky, to by se mi vůbec nelíbilo. Tak. No, tady to vypadá, že by se to dalo teoreticky obejít, jo. No. Tak snad jo. A sakra. Tady začíná praskat led, to si děláš srandu. Tak na to hodně velký pozor, to teda pěkná novinka. Zajímavý. Co se mi vůbec nelíbí toto. Když to pod náma křupe, se mi vůbec nelíbí. Oh. Tak to je pěkný brutal teda. Tak už víme, co nám to obnáší, takže tímhle směrem určitě ne. Teď máme díky tomu ještě hypotermii. A sakra. No paráda, výtečně. First aid si musím dát, ale nevím jako... To asi ne, to asi nám nepomůže. A sakra. Ha. Tak to jsem dopadl docela špatně, takže asi budu muset zase zpátky do hor. A nebo zalézt tady do auta, vyspat se v něm, pokud by to šlo. Ty kráso, tak to ne, já jsem myslel, že to, že by se to dalo teoreticky obejít a ono nic, asi ne. Tak a díky tomu máme ještě hypotermii, výtečně, prostě skvělé. Zase jsem se dneska jsem se zase přečil. Bez energie. Z hypotermii. Pěkný. Musíme někam dovolit, musíme to ještě tady něco určitě bude, ještě někde je tady cesta vedla, samozřejmě tady musíme určitě na to narazit.
ke štěstí nám bych je byl určitě ještě si zlomit nohu. Heh. A to se s nám snad to nepodaří, ne? Jdem takhle podél řeky. Začínáme být docela vyčerpaný, koukám. Tady nám to nabíhá docela hodně. A už tak nějak můžu přemýšlet nad tím, čím bych to pil, sakra, protože to se mi moc nelíbí, tohleto, ale my to musíme zvládnout, tak. No. Půjdeme tímhle směrem, uvidíme, kam to zavede nás. Tady ale nikam nemůžu, ne? Možná tak tamhle akorát, do, ale... Ukaž, jak to tady vypadá. Takhle se podíváme. Tohle vede někam dovnitř, jasně. To nejde podle toho jezera, takže to můžeme zkusit. Proč ne? Tak a začínám to nám to tady pěkně stoupat, tohle toto červený nahoře, nevím co to je, jestli jako upadneme do toho, nebo já nevím. Ale nechci to moc riskovat jako. Takže se vydáme. Nebo spíš se rozhodnu tady někde zakempit, protože jsem úplně na hranici vyčerpání. OK, tak. Někde tady pod horou, tady by to někde šlo snad postavit i ten, i nějaký oheň, ale teď už musíme rychle. Takže my potřebujeme rychle postavit oheň a potřebujeme postavit bedroll. Kdybych ho neměl, tak bych asi nevím, co bych dělal, ale musíme ho tu mít. 100% tady někde musí být. Mě tu, tyva, naštěstí tu je. A jde tu postavit, tyva, takhle na větvičkách, jo, v rovince, no paráda, tak jsme to nějak ochcali. Tak. A co třeba takhle nějaký ten... Startfire. Šlo by to tu, nebo ne? Sakra, tady to nejde. No tak to je bad. Tak to musíme sebrat a jít pryč do rovinky někam. Tak. Tady už to máme naplno, paráda. Ale musíme do rovinky, někam zalézt tady. Teď jsem ztratil momentálně už 20%, tyve paráda, no skvělý. Tady by to šlo, určitě někde tady je rovinka. Někde, kde by na nás nefoukalo moc, to by bylo tady to úplně ideální, si myslím, takže tady to postavíme. Tak, a celé rand jeden využijem určitě, to se hodí skvěle, tak paráda. A já si teda postavím bedroll, takhle se tady vyspíme. Tady na tohle to přiložíme trošku, ať máme nějaký ten firelock, tady hele koukám. Add fuel. Cheddar, firewood, ok. My potřebujeme být hlavně v teple teď, jo? Tak. Najedený, napitý jsme docela. Teplo už nám stoupá. A teď tu hypotermii. Musíme být v teple 24 hodin. Kolik máme tady? 9 hodin, výtečně, skvěle, tak jo, paráda. Tak já si tady vyspím asi, no, budu se muset vyspat pěkně, pěkně hodně se budu muset vyspat. A nebo se vyspíme jenom na 5 hodin, ne, na 4 hodiny se vyspíme, počkej. Proč jsem to schoval? Tak, vyspíme se na 4 hodiny a tu hodinu tu necháme na to. Na to proskumání. Doufám, že nám to bude stačit, jako musí nám to stačit, 100% nám to musí stačit. A sakra. Ohni. Proč nehoříš? Já bych se na tobě rád udělal nějaký to, já bych se na tobě udělal rád trošku to. Burn it out, sakra.
Tak to jsem schytal pěknou vánici teda. To můžu sebrat a jít, protože tady dlouho nepřežijem, bude muset zmizet. Ani ne, někam poběžím, prostě někam. Každopádně hodně rychle musím vypadnout. O, to je jako záchrana z čistého nebe, no ty krámo. Ohoho. Tak, oši, já mám takový štěstí jako kráva. To byste mi nevěřili, prostě normálně, to byste mi nevěřili. Já jsem zachráněn. Jsem zachráněn. A tím pádem naše epizoda z téhle mapy končí zatím. Uvidíme, jestli ještě natočím další díl. Každopádně bychom se mohli vrhnout i na nějakou lepší mapu třeba. Ale tady si myslím, že bychom ještě mohli pokračovat. Takže jo, děkuju vám teda. Tohle je 26. minuta. Takže si myslím, že je to až. Takže jo. Děkuju vám za to, že jste se na tohle video podívali. Pokud se vám zalíbilo, určitě nezapomeňte dát like, protože koukám, že poslední dobou The Long Dark je docela sledovaný. Po případě můžete dát i odběr a v neposlední řadě mi můžete i video sdílnout, ale nenutím vás. Takže to je ode mě všechno. Děkuji vám a mějte se zase někdy jindy. Čau.